Minecraft, ale pokud rotnu trávy, video končí. Tak jo, svět pojmenujeme. Nesmím se dotknout trávy. Create. Tak jo, už se to tvoří. OK, tohle je teda docela dost těsný, protože podívejte se, když jsem se to spavnul, tady je jeden blok a hnedka je ta tráva. No tak to fuj, tohoto se nesmím dotknout. Ale asi bych to radši na tý stromy, protože dřevo se z něho hodí. Tak jo, 6 dřeva je tak akorát, udělám si nějaký plenky, krafťák a pár styků. Naším cílem je najít diamanty, což je docela dost těžký, ale já si věřím, že je najdu. Potřebuji už nějaký kameny, tady žádný kameny prostě nejsou, to je strašný. Tam jsou konečně kameny, hurá, našel jsem je. Ale teď se tady k ním ještě musím nějak doskákat. Bum, dobrý. OK, tady vidím trhlinu, to je ještě lepší než tato, než tyhle ty kameny. A k tomu by tam mohly být i nějaký diamanty. Bum, dobrý. Tak zkusíme se takhle sem, pojď. Ne, já jsem chcípnul.